Who's a fan call? Ej, no tak za chwilę mam nawet panno, a jeszcze dalej wstępuję. Kraliwko! No tak dzielej! No, poczekaj. Jo, spyta? Spytacie! Kluci, kluci kam šla? No tak, asi pro štrůdl, ne? Neříkej mi štrůdl, říkej mi závěr. A proč má říkat závěr, když je to štrůdl? To je to závěr. Jestli ona ale nešla telefonovat, víš? A komu by šla, prosím tě, telefonovat, když je to dráma, to, a to ti nic neříká. Třeba na policajty? No, a až je ke všemu. Dáma, pustí. Dáma může být taky pěkná svině, víš? Medvídek! No jasně, jasně! Medvídek! A jaký je Jaroušek Božinčiny, no? Jaroušek Božinčiny, medvídek je rostomilej. No, však není rostomilej. Požeralej. No, to je ale hlavně. No hlavně chlubavej. Hodně, hodně. Člověče, podívej se na ně, on je úplně hysterický! Kulžíci.
soutěže. Ondinoj jsem si pomyslil, že co si člověk neudělá sám, tak to prostě stojí za hod. Nestojí za nic. Oni by se mu vůbec měli zvednout mandle. Kolikrát jsem mu již říkal, méně té vody, chlapče. Méně té vody. Maša. Teď je znám půl dne, ale jako bych tě znal půl. Kruté jsou cesty osudu, milí příteli, kruté. Co to? A jo. Krásná uvnitř i zvenčí. Pardon? Jo, po ně. Doufám, že vám nevadíme sám susi. Ne. To je pro mě čest. Já bych zabil toho tvýho samce, který si odjíždí někam na montáž a tebe nechává doma samotnou. Zabil bych ho. Jeden rum. Třikrát rum. Jo, třikrát kávu. A zase kávu. Prosím tě, nemáš sirky? Jo, jasně, že mám. Uč mi kudlu, se mi to seklo. A co to děláš? Chlapi, dejte mi ten zapalovač, jak na to. Sekne si tě s ním hřabec. Jo. Smím vás zapát. Co jsme to vlastně jedli, pane architekte? Jsme jedli... Tour de France. Když nám už by lépe svědčilo bývalá mode. Že jo? Ano. To je ovšem zajímavé. No. Já například při svém povolání vůbec nestíhám vařit. No. Já sotva tak stačím sníst něco v kantýně v akademii. Já také. Já sotva tak z vizity na pacienta. Z pacienta do kantýny. A než se stačím vyzedifinkovat, tak je večer. Nás, co máme rádi, to umění. My ani nepustili ke slovu, že jo? A zkuste si s těma technickýma zaprodancema pohovořit. Já nevím, na mátku vyberu někoho, že jo? Vásnu, salvátor dali, že jo? Ale to byste se mýlil, pane architekte. Já jsem tady například, ku příkladu, před chvílí hovořila tady s Bobinou. On je takový alegorista. Jo. No to jistě znáte i famózního Salvátor Dali. No. Já je znám všecky osobně. Dneska už se za to nemusíte stydět. Zkuste si to, pojďte a dejte to. Dobráho. Jo, zkuste si to. No, policie! Pro Krista, pána, kde vás tohle učili, prosím vás? Takhle se zve policie, já vám to ukážu. Takhle se zve policie. Policie, policie, okamžitě otevřete, policie, všichni na záda, ruce na záda, no. Abych nejradši utekla, aby už nás nikdy neviděli. Prosím tě, proč? No proč? Oni jsou to sice inteligenti, ale... No jo. Takový nějaký jiný. Ty seš divná. Jste tak pusy. Život není jenom romantika. Majte, něco vám řeknu, jo? Tady to máte, klidně si to vemte. Ale je to pod mojí důstojnost. Ježišmarja. Jak to slyší, když není, je mi